Brit Whitlock, který letos v Riu získal 3 olympijské medaile, v minulosti vyhrál pohár olympijských nadějí v Liberci. Pod 5 kruhy by se rádi představili i letošní účastníci. Dál bych chtěla jako určitě na olympiádu, která bude v Tokiu. Mým cílem jsou nadcházející evropské olympijské hry. Na jaře bude mistrovství světa, tak asi tam bych chtěla ráda. Já jsem přesvědčený, že naši junioři se lepší. Závod, který tady probíhá, jsou velké zkušenosti. Můžou zde vyzkoušet nové cviky. V Liberci skončilo družstvo českých juniorů 4. a juniorky byly 3. i bez své jedničky Anety Holasové, která se smolně zranila přímo na letošním mistrovství Evropy. Od nového roku budu moc pomalu něco začít a pak se uvidí, jak to koleno vydrží. Nejlépe tentokrát cvičili olympijské naděje z Kanady. Češi se ale prosadili na stupni vítězů i ve finále na nářadích. Nejvýš na přeskoku Ondřej Kalný až na 2. příčku.